Dobrý den, mé jméno je Robert Cvek a vítejte na YouTube Roberta Petršachy. Tato nahrávka, toto video je takové speciální, protože víte sami, že ještě nefungují moje stránky, to Sachy Cvek, www.sachycvek.cz a upřímně já ani ještě nevím, jak dlouho nebudou fungovat, jak ještě dlouho ta práce potrvá na těma stránkama, bohužel Není to prostě tak easy, jak by to mělo být v úvodovkách, nebo jak by to mělo vypadat. Já se v tom teda nevyznám. Tak a právě toto video je o tom, abych tady řekl dvě důležité informace. V prvé řadě psali mi někteří z vás a tak dále, že to nemohli objednat teďka, jak byl ten Katalán, mimochodem, který byl včera, jak hrá Černýma Katalána. A měli s tím prostě problém a tak dále, byli zvyklí přes mé stránky. Takže já teda vám dávám takovou mimořádnou akci, pokud samozřejmě budete chtít, tak si toho katalána můžete objednat. A teďka jako zpětně je to mimořádně, protože mi nejdou stránky až půjdou, tak už to zase bude všechno super, bude to paráda. Je to prostě akce, že když si toho katalána objednáte za těch 100 korun, tak vám pošlu i soubor do Chest Já vám jenom řeknu, že tady k veřejně prohlašuju ti z vás do toho včera viděli, tak ví, že jsem na tom katalánu dělal opravdu strašně moc času jsem do toho dál. Plus jsem čerpal z analýz mých starších analýz, takže je to opravdu dělané na vysokém levelu. Jenom vám můžu ukázat, čím se zabývám, tom katalánovi, jenom taková malá ochutnávka. A to sice ukazuje systém Sestřelec B, 4 šach, který je podle mě velmi solidní, velmi dobrý. Já jsem tady těma černýma zkoušel toho více, ale to střelec B4 si myslím, že je nejsilnější. Samozřejmě tu rozebírám docela hodně, je zde C3 i je zde B2, to jsou dvě důležité odbočky. A samozřejmě hlavní tah je střelec D2, kdy přichází střelec E7. To je základní idea toho černého, je toho střelce dostat na D2, kde nestojí dobře, jak to potom říkám v tom videu. Střelec G2, rošáda, rošáda. Analizuji i dáma B3, C6 a teď tady k analýzu je zde C3, B3, třelec F4, dáma B3 a pak tu je teda ten hlavní tah dáma C2. Novou opaku je to udělané velmi, si myslím, dobře. Nechci se teďka chlubit, ale opravdu jsem tomu dal hodně moc času. A i z toho důvodu, že vím, že ten katalán je nepříjemný, je moderní, hraje se to hodně bílýma. A jenom vám ještě ukážu, že ukazuju ten systém z B6 s tím brzkým střelec A6. Samozřejmě tu zase jsou odbočky, bílý může zahrát B3, střelec F4, tedy to je velmi důležitá lajna, kterou velmi e, rozebírám, protože to třeba doporučuje z CD5, to doporučuje Boris Avruk ve své knížce Katalána. No, a i střelec G5, ale to není tak dobré. No a hlavní pozice je tato po B3. Samozřejmě tu je ještě i důležitý tah, je E5 třeba to hrál, třeba Igor Štol. Tak, B3, kuň BD7 a teď tu jsou dvě základní liny, buď A4 nebo střelec F4. Ten tak A4 se mi dělal na vlastní oči, když hrál bych to láznička Bílý má s, Aronianem Levonem. Tak, no a samozřejmě to jsou ty dva tahy a tak dále. Vidíte se, samozřejmě toto video, teďka co natáčíme, je takové reklamní, ale znovu říkám, bohužel nefungují mi stránky. Takže proto to takhle dělám, proto vám to i nabízím. Kdo, kdo má o to takhle zpětně zájem, za tu cenu 100 koruny, tak mi může napsat na e-mail, ať mi napíše prostě na můj e-mail, který je Sachicvek zavináč a já ho ještě zkusím potom napsat po to video. Kdo má prostě zájem, je tady ta mimořádná akce, my to takhle nechceme dělat, ale je to mimořádné, protože nám nefunguje web. Takže kdo má zájem, tak si to klidně může objednat a já mu pošlu nejenom to, ten video záznam, ale pak i ty analýzy. Kdyby se mě někdo zeptal, na jaké úrovni jsou ty analýzy, tak vám hned řeknu na úrovni mé síly prostě hráče s LM500. Samozřejmě někdo hned řekne, no jo, ale tak 500, třeba já mám Elo jenom třeba 18, 19, 2000, 20 pro mě to není, je to pro vás, vysvětluji to jenom samozřejmě pro vás, není všechno a vy byste si měli vzít to z toho, co cítíte, že je třeba. A to tam mimochodem vysvětluji, ukazuje tam i hodně textu do toho a tak dále. To už je potom ta přednáška. To je věc číslo jedna a věc číslo dv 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 dvě by jsem vás chtěl pozvat na další Online přednášku na zahájení. A to je sice. Ta bude 21. února ve čtvrtek, klasicky od 6 hodin. Radí teda buďte 17.55 a podíváme se na Koleho systém. Jo, to je. Může to být pořádit jezdet F6 nebo D5, ono to je jedno, jo. A prostě, když Bílý hraje, ten Koleho systém je, když hraje prostě E3. E3. C3 toho střelce vyvine na D3, kuň BD2 dělá rošádu. Není to tak úplně, úplně marné, jo? dá se to hrát těma bílýma. Je tam potom možnost hrát třeba i B3, to hrál docela často Yusupov, Jus jo? třeba plásnu třeba teďka na E6, B3, jako i dá hrát sebodová střelec D3, na to se všechno podíváme. To je jedna věc. Na další důležitou věc, na kterou se podíváme, je takzvaný pseudokatalán nebo různé formy katalánu, jako třeba C4, jezdec F6, jezdec F3, samozřejmě mohlo být jezdec F3, teď E6 a G3. Na to se taky určitě podíváme docela hodně těma černýma. A to se mi mimochodem bude velmi dobře vysvětlovat, ukazovat, protože toto třeba já hraju bílýma, je to moje jedna z hlavních zbraní bílýma. Že si sám budu vy, vy, vyvracet vlastní zbraní vůbec nevadí, naopak schutí do toho a velmi dobře vím, co tady má černý dělat, aby prostě stál dobře. Takže na to se určitě taky podíváme. A pak se podíváme toho 21. února ve čtvrtek na různé odbočky v dánském gambitu. To znamená, můžeme použít takové pořadí tahu. A teďka třeba, když ten bílý bude hrát E3 třeba, může to samozřejmě přijít do toho koleho systému, bude hrát G3 třeba a tak dále. Jo. Tady samozřejmě můžou být třeba takové odbočky, že vám někdo teďka zahraje E3 tak, tak, se obecně na to trošku podíváme, abyste věděli, jak se to hraje, ale ono upřímně to je docela jednoduché. Hlavní problém v úvodzovkách je ten, tady ten pseudokatalán, nebo já nevím, jak bych to měl nazývat, prostě tady ten jakoby katalán v tím 3 samozřejmě to může potom přejít třeba teďka po D5, D4, vidíte sami, že sebe 4 šach máme toho katalána, kterého jsem včera ukazoval. Takže to může samozřejmě přejít, jo. Ale většinou ti bílí, když nechtějí hrát to klasickou katalána, tak hrají to G3 a po D5 hrají střelec G2. Samozřejmě tam i jinačí přechod toho bílého, kdy může hrát třeba nejdříve to G3, to znamená tady nemusí hrát C4 v prvním tahu, může zahrát třeba jezdec F3, jezdec F6 a G3. A po D5 střelec G2, E6 může hrát třeba teďka C4. Jo, toto se samozřejmě všechno podíváme. Tak, no a potom samozřejmě ten koleho systém není jako špatný, jo, tady s tím E3, nebo potom můžete hrát, e, buď to, jak jsme si říkali, srdce do 3, může hrát bílý kunbery, dva rošáru, anebo může zahrát teda to B3. Jo, tady s vývinem těch střelců, co taky není rozhodně špatné za toho bílého a když tomu rozumí a ví, co má dělat, tak to může být docela dost nebezpečná zbraň. Tak, takže tímto bych vás chtěl co nejtrdečněji pozvat. Na toho 21. února ve čtvrtek v 6 hodin, kde si to můžete koupit za těch 100 korun. Určitě Petr dá nějaké odkazy. Potom, já teďka to z hlavy neznám, takže a určitě potom můžete se podívat na Facebook na Roberta Petr šachy, kde to určitě bude, ale věřím, že Petr po toto video dá tyto odkazy a já napíšu svoji svůj e-mail, kdyby se si chtěli koupit zpětně toho katalána. Samozřejmě, kdo by chtěl si to koupit jako přezemně, tak může napsat i, i e, mě e, na tu přednášku toho 21. února ve čtvrtek. Tak, jinak e, slyšíte sami, že mám takový divný hlas, nebo nevím, jestli to slyšíte, jsem nachcipanej, ale samozřejmě do toho 21. února už budu fit a udělám na jedné ruce 100 kliků. Tak, a, samozřejmě, dělám si, srandu, ale nevím, si bych to dovedl na třech rukách. Tak, mějte se. Super a zase brzy naslyšenou.